Připravíme si lahev, do ní připevníme zadku s vetknutou jehlou a teďka vlastně si takto připravíme korkovou zadku, do které píchneme třeba 2 vidličky a do spod připevníme nějakou minci, třeba 10 korun nebo euro. A teďka vlastně, když to položíme, tak vlastně ta jehla nám to podpírá v těžišti, takže se to třeba může i otáčet. Na tento pokus jsme si nachystali 2 vychlazené předem láhve a mince 50 korun a 10 korun. Láhve se budou okolním vzduchem nebo tělesnou teplotou oteplovat a rozpínavostí vzduchu uvnitř láhve budou mince poskakovat. Takže lidské tělo se chová jako elektrolyt, protože obsahuje roztoky. Proto když položíme jednu ruku na destičku z nárazu a druhou z hliníku, tak vznikne napětí asi 0,55 V. Takže vlastně mám připravený vysypaný čajový sáček a když ho zapálím, tak by vlastně měl teplý vzduch stoupat nahoru a měl by vynést kousky sáčku do vzduchu. Budeme potřebovat kousek brčka a 2 kancelářské spolky, které připevníme vlastně na oba konce toho brčka a vložíme ho do naplněné láhve. A teďka vlastně po stlačení láhve tam vlastně kartezianek bude putovat dolů, po uvolnění tlaku zase nahoru a tak dál. A je to vlastně zapříčiněno tím, že já působím na láhvi silou, tak se v celém jejím objemu zvětšuje tlak a tak vzduch, který zůstal v těchto štěrbinách, je vlastně nahrazen vodou a hustota celého vlastně tohoto tělesa stoupá a proto vlastně klesá ke dnu. Je to vidět, jak to klesá? Taková média to ještě nebyla. Já jsem připravil pokus lidské tělo v elektrickém obvodu. Mám tady stavebnici, která po zapojení člověka do elektrického obvodu začne pípat. Nyní já si vezmu ten konektor a člověk na druhém konci dám druhý. A když to zapnu, tak pípá. Nyní on pustí paní a obvod je přerušen a proto stavebnici nepípá. Nyní se paní a dotknu si hlasů. Dokáže s tím, že vlastní vlasy jsou izolán a tím pádem nevedou elektrický proud. Takže teďka vlastně si ukážeme, že tento metr, když podepřeme, tady máme zapalku, když ho podepřeme vlastně takhle na hrdlo lahve, tak bude držet, když ho seřídíme do vhodné polohy, a to proto, že vlastně ta zapalka bude v těžišti toho tělesa. Se jmenuje Jirkovi telefon. Jirko, jak se máš? Mám se dobře. Díky. Takže
tento pokus budeme potřebovat 2 kelímky, niť a ještě nějaký plastelinu na upevnění do kelímku. Takže tento pokus spočívá v tom, že vlastně zvuk, který vydávají moje ústa, vlastně jakési mechanické vlnění, které rozkmitá tady ten kelímek a ten kelímek to pak převede do druhého kelímku a můj soused Jirka tady to pak slyší. Je to úplně jednoduché, můžu to vyzkoušet ještě jednou. Ahoj Jirko. Ahoj Majku. Elektronická funkce je v podstatě pohyb, jako když zasouváš magnet. Nyní láhev ponoříme do studené vody. Tak k tomuto pokusu potřebujeme talíř, svíčku, zapalky, sklenici a nádobu s vodou. Vlastně na talíř nalijeme vodu. Zapalíme svíčku. Teďka na svíčku položíme sklenici. No a vlastně tímto pokusem jsme si dokázali, že hoření probíhá pouze v přítomnosti kyslíku. Když se kyslík se spálí, tak se sklenice zahřeje, potom rychle schladne a vznikne tam podtlak, který nasaje tu vodu dovnitř. Potřebujeme perlivou vodu a hrozen. Do sklenice nalijeme perlivou vodu. Hodíme pár hrozen. Jak vidíme, hrozinky nám ve sklenici jakoby tancují. A to tím, že se na ně váže oxid uhličitý z perlivé vody. A když vystoupají na povrch, oxid uhličitý se uvolní a opět klesají. Takže já jsem si připravil pokus, reakční doba studenta z volného pádu. Potřebujeme vlastně bankovku a nějakého studenta, že jestli někdo chce, to může přijít. Já budu. Vlastně tento pokus je jednoduchý. Stačí, abyste nasadili ruku. Takhle a pokusíte se po spuštění bankovku chytit. No, tak povedlo se. Zkusíme to ještě jednou. Abych vám řekl upřímně, je skoro nemožné, abyste to chytil, protože průměrná reakční doba člověka je 0,3 sekundy. A z tohoto vzorce jasně vidíme, že té padající bankovky je 0,169, takže jako mohl byste to chytit, ale musel byste mít opravdu dobré. Takže já vám teďka předvedu pokus, jak poznáme syrové vejce od uvařeného, aniž bychom ho museli nějak rozbít. Takže obě vejce roztočím a už na první pohled je evidentní, že jedno vejce se točí rychleji a druhé pomaleji. A ukážeme si ještě druhou verzi. Roztočím a vejce zastavím. A to, které se ještě hýbe, tak je evidentně to syrové, protože vejce uvařené se chová jako tuhé těleso a po zastavení se tedy zastaví celý jeho obsah, kdežto po zastavení syrového vejce se jeho tekutý obsah dále se trvačností pohybuje. Takže to máme první. No tady je připravený druhý pokus, ale ten potřebuje delší čas, takže to je vejce naložené v octu
které je tím pádem zbaveno té skořápky a zůstala pouze na něm ta biomembrana, která je propustná pouze molekulám vody, protože jenom ty jsou dostatečně velké, aby přes ní prošly. A proto, když to vejce ponoříme do solného roztoku, do roztoku chloridu sodného, tak osmotický tlak toho roztoku je vyšší než osmotický tlak v tom vejci a proto molekuly vody budou z toho vejce přecházet do toho slaného roztoku, tak aby se tyto tlaky vyrovnaly. Kdybychom týž pokus vlastně provedli se sladkou vodou, tak to bude přesně naopak a vejce se bude roztahovat, až by nakonec prasklo. No a potom, tak to nevím, jestli to bude fungovat. Kde jsou ty zapálky? Že při tomhle pokusu bychom vlastně měli tohle vlastně uvařené vajíčko dostat dovnitř do lahve a to na základě podtlaku, který vznikne tím, že když zapálím kapesník a vhodím ho do lahve a položím na vrch vejce, tak vlastně ten vzduch uvnitř, který je v té lahvi, se bude ohřívat a tím vlastně, že tady bude to vejce a on se bude ohřívat, tak by měl prostě vycházet z té lahve ven. No jenom, že to vejce to potom zaklopí a tím, jak začne ten vzduch uvnitř chladnout, tak by měl vzniknout ten potlak a tím pádem by se mělo to vajíčko vcucnout dovnitř. Takže já to teď zkusím. Ono tam trochu zalezlo, no. Možná to tam asi nevleze úplně. Asi nebo už to zhaslo. Já tam zkusím pustit vzduch. Zkusím to ještě raz. Tam je asi málo kyslíku už. No, tak to je vlastně důkaz, že nám vyhořel ten kyslík v hlavě. Takže ta zápalka zhasne ve výsledku, no. No a to by bylo k těm pokusům s vejci asi vše. To nám nalili, já to nalili. Co potom? Zaštěrkám s tím. Zaštěrkám. Prostě musím zaštěrkat. Aby to bylo na všech stěnách. Na všech stěnách. Pak to vyliju zpátky. K čemu teď dochází uvnitř té lahve? Vypařuje se. Vypařuje se. Musí se pokus vždycky povést? On to taky jmenuje pokus. Takže já teď umístím. Použiju vodici lištu a to z jednoho prostého důvodu, abych měl aspoň nějakou takovou kontrolu tam to pole. Hodně rychle. Tak, a teď už stačí jenom mít. Co? Oheň. Štěstí. Ale já jsem to třeba tak. Jdeme? Myslíme? Na to mám vydat. Já už jsem tam rozpojil. Pozor. Pustím. Na to nebude fungovat. Nic. Aha. Jsi pomalá. Vidíte tam nějakou vlajku, zelenou, žlutou, černou, barvy Afriky, jasné, vlajka, takže nějaký africký stát asi. Ale když se na to podíváte a budete se upřeně dívat na průnik nebo na místo, kde se stýká ten žlutý trojúhelník, tato místo, jsou tím černým čtyřúhelníkem a zeleným čtyřúhelníkem,
a potom po 30 sekundách se podíváte na bílou plochu, tak uvidíte vlajku v opačných inverzních barvách, než je tato vlajka. Inverzní barva žluté je modrá, inverzní barva černé je bílá a zelené je červená. Takže těm, kteří se to povede, kteří to na tom bílém plátně uvidí, tak popřeju pěkného Mikuláše a pěkné Vánoce a tím se s váma rozloučím. A pro ty, kteří to ještě nevidí, co to je, tak se pokusím malou nápovědu. Tak jenom bylo. Takže kdo viděl? No to je vás dost na poprvé. Takže můžete si vyrobit různé vlajky. My tady máme celou takovou krabici z toho projektu a to jsou vlajky téměř, já nevím, všech zemí světa, protože ta barva modro-žluto-červená je téměř na všech vlajkách.